Ahoj děti, na straně 56 pojďme na čtvrté cvičení. Vidím, a že se nám sčítání, které bylo v úvodních třech cvičeních, změnilo na odčítání. Zvládnete to? Připomeňte si to, nebojte, pokud si to někdo nepamatuje, určitě si porovnáme řešení a vysvětlíme. Tak dejte se do práce, přerušte video. Děkuji. Nejdříve jste přečetli zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni očítané kuličky a příklady vypočítej. Tak, první znázorněný příklad 64 minus 4. Tak, čím jste si pomohli? Jestli jste si teda pomáhali. Aha, ale 4 minus 6, aha, uh, uh, vy jste si Půjčili tady desítku. Takže příklad, který vám pomáhá, je 14 minus 6. To se rovná. Uhum, to se rovná 8. Takže ve výsledku bude o tu půjčenou desítku méně a tenhle ten počet jednotek. Podíváme se na to. 64 minus 6. Vidíte, a dostáváme se do předchozí desítky. Rovná se 50. A tenhle ten počet jednotek rovná se 58. Tak, dál, stejný princip, stejná pomůcka. 14 minus 6, ale jsme v jiné desíce. 84 minus 6, tady se dostáváme pod 80, rovná se 78. Tak, vy to tam také určitě máte. A tady poslední, 94 minus 6, 94 minus 6 rovná se 88. Tak, kontrola, bezva. Připomněli jsme si očítání přes desítku. Pamatujete si, umíte to takhle rozložit, takhle si pomoci, tak to je skvělé, takže jsme připraveni na další cvičení.